Boj s kyberšmejdy, další díl. Tentokrát mám pro vás připravenou část, která se týká umělé inteligence a využívání deepfakes. Co to je? Dokonce už to jde dneska tak daleko, že ti zločinci jsou schopni napodobit váš hlas. Oni jsou schopni napodobit vaše telefonní číslo, což dělají v momentě, když vám volá jakože vaše banka a vy si to ověříte, tak skutečně je to číslo vaší banky, ale i váš hlas, který si mohou stáhnout ze sociálních sítí. Z toho semináře, který jsem pořádal, tak jsem poprosil jednu univerzitu, aby právě udělala takovou ukázku deepfakeu. Dal jsem jí svolení, aby použila můj hlas, který si oni stáhli, nevím, z televize, ze sociálních sítí, z YouTube kanálu. A vznikl z toho tenhle ten podvodný telefon, kde já jakože telefonuji se svojí mámou. Ta máma je tam samozřejmě jako tak zase nějaký robotický hlas, ale ten můj hlas je autentický, jako bych to byl já. Přitom já jsem ta slova neříkal. Pojďme si to poslechnout. Toto je demonstrační ukázka deepfake podvodného telefonátu pro edukační účely. Obsah je fiktivní. Ano, prosím. Ahoj, mami, tady Patrik. Volali mi právě z banky, že se ti nějak zablokoval účet a nemůžou ti tam poslat důchod. Pane bože, co já s tím teďka budu dělat? Ty máš stále ten účet u Gringot banky, že jo? Ano, ten, co si mi zakládal u té milé paní. Mám za ní zajít do banky? Ne, já to vyřeším, neboj se. To bude chtít zase jen nějaký potvrzení nebo tak. Nadiktuj mi prosím tě tvý přihlašovací údaje. Takový ty čísílka, co máš v papírech, ID klienta a heslo. Aha, no, já se podívám. Je to 888 a 232. Jo, dobrý. Dojde ti ještě SMSka z banky, tak tu mi přepošli prosím tě na toto číslo. Já si zapomněl telefon doma, tak mám teď jen služební. Jo, dobře, jsi moc hodný. A stihnou mi ten důchod teda poslat ještě tento měsíc? Jo, jasně, dám ti pak vědět, jak to vybavím. Dobře, děkuji, ahoj. Zatím, ahoj. Tak jste to slyšeli, ten hlas je úplně děsný. Samozřejmě tam vidíte, že někdy ještě tato verze, která údajně je 3 roky stará, jo, kdy to vytvářeli, tak někde tam ještě je problém s nějakým skloňováním. Ale jenom protože si na to člověk dává pozor. Jinak je to prostě můj hlas, je to úplně děsivý, že někdo dá dohromady tyhle ty věci. A vlastně se snaží tímhle způsobem podvodně dostat k vašim penězům. Zase pojďme osvěta. Tohle je zatím méně častý podvod, že někdo napodobí hlas někoho. Přece jenom já jsem veřejně známá osoba, veřejně vystupující, takže nějaká pravděpodobnost, že někdo použije můj hlas. Více překvapivé by to bylo u někoho, u koho si oni stahnou ten hlas třeba z TikToku nebo opravdu z jeho sociálních sítích a přitom se ten člověk v médiích neprezentuje. Tam je to pro tu dotyčnou osobu, která je obětí, tak je to těžší než tady v tomhle tom případě. Víte, že tyhle ty deepfakey se dělají na Andreje Babiše, Petra Pavla, Leoše Mareše a podobně. Ale teďka jak poznat, že vlastně tam jde o podvod? Všimli jste si tam několika znaků. Za prvé, že já chci poslat nějaký kódy a nějaký čísla, jakkoliv by si to vlastně ta máma mohla udělat sama. Jo? Proč já se v tom najednou takhle angažu? Ale co je nejhlavnější je, že vlastně tím, že tam je ten rodinná vazba, tím, že se oni vlastně nabourají tou nápodobou do rodinných vazeb, tak vlastně nemůžou použít reálný telefon. Takže tam vlastně za mě to nejvíc podezřelý je a bylo, kde člověk už musí zpozornět, že ona má ty čísla poslat na můj jiný telefonní číslo, protože ten svůj jsem si někde zapomněl, nebo jak to tam bylo nahraný. Protože kdyby to poslal na můj reálný, no tak už přijde čísla na můj reálný telefon a já najednou zjistím, že někdo jiný mým hlasem telefonuje s mojí mámou. Takže tam ty některé ty znaky jsou. Já tím nechci ty lidi a vás všechny děsit, že každý telefon s příbuzným, s mámou, s tátou, s babičkou, s dědečkem, se švagrem, s tchýní, s tchánem, že to je deepfake. Jenom aby si člověk prostě dával pozor a aby měl vlastně podobně, jako když jsme dělali spolu ten kybertest, tak aby měl v sobě
ty bezpečnostní impulzy, jo, na tom semaforu, aby mu to tam najednou bliklo, jo. Někdo po mně chce kód, ale najednou mu to mám poslat úplně na jiný číslo, než je jeho, protože si ho zapomněl v autě, v kanceláři nebo někde. A najednou vám to blikne, jak je to možný. Takže vždycky já zase v těchto těch deepfakeových jako podvodech, kterých je zatím míň, doporučuji normálně pak položit ten telefon a zavolat tomu synovi a zjistit, že opravdu teda spolu telefonuje to nebo ne, na, ten jeho, na to jeho reálné číslo. Takže tolik budu, tolik k deepfakeu a k napodobování hlasu. Budu se tomu i nadále věnovat, musíme proti těm kyberšmejdům bojovat. Takže znova opakuji, osvěta, prevence, osvěta, prevence.